Tak samozřejmě se to dneska hodnotí příjemně. Výhra a výsledek podpořený brankama 4-0. Takže jiný rozpoložení než minulý týden. Ale myslím si, že to nebyl jednoduchý zápas. Samozřejmě pak se to třeba rozhodlo v průběhu druhého poločasu v krátké době a pak to ovlivnilo to vyloučení, ale jinak si myslím, že nás tady prostě dneska potkal velmi kvalitní soupeř. Na druhou stranu bych řekl, že jsme od první minuty vlastně jakoby drželi se plánu, chtěli jsme hrát náročně, aktivně, ten vstup byl dobrý, byť tam z toho nepraměnili žádný jako brankový příležitosti, ale ta aktivita se mně líbila. Zároveň jsme chtěli mít dobře zabezpečenou tu situaci po ztrátě míče, tak aby jsme vlastně jak Solomona Johna, tak Kuše nepouštěli do těch jejich typických breakových situací, což bych řekl, že úplně jako na 100% se nám nepodařilo v některých věcech, 2-3 situace nebezpečný tam z toho byly, ale jinak si myslím, že to prostě bylo řízené utkání, krásná individuální první branka, Juraj Chvátal, a ten druhý poločas, tam bych řekl, že jsme trošku od 30. minuty, řekněme, ani vstup do druhého poločasu, že tak aktivita spíš ve smyslu jako ofenzivní, to znamená jakoby síla na míči, taková ochota, sebevědomí, tam zase to bylo takový klasický, že jsme trošku z toho ustoupili, ten soupeř byl sice ve hře, neměl nic, nevytvořil si prakticky žádnou situaci nebezpečnou, ale tam ta představa je, že bychom měli být silnější v těchto situacích jako mentálně, víc si pro ten balon dojít a udržet ho. A potom vlastně ty situace brankový další tři, dobře sehraný vlastně do boxu, což byla taky vlastně jedno z témat přípravy, to znamená občas neúplně důsledný brání vlastního pokutového území Boleslavy a snaha dostat se tam ve větším počtu hráčů a využít případně standardních situací, tak to se nám podařilo a pak už po tom vyloučení vlastně to byl jakoby rozhodnutý zápas. Z tohohle pohledu samozřejmě velká spokojenost. Řekl bych ještě dvě věci k tomu. Jedna věc je, podle mě tady je historický zápis ve smyslu toho, že dají čtyři hráči obraný řady branku dneska. Nevím, jestli se to někdy událo, určitě ne tady. Takže vypadá to, že když vám chybí útočníci, tak se spolehněte na obránce po dnešku, bychom si mohli říct. A druhá věc je velký přínos pro to mužstvo byl návrat Radima Brajteho, který vlastně vypadl na ty dva zápasy předchozí. Samozřejmě zápas s Baníkem tam měl nějaké ovlivnění jednoznačně, nicméně personálně si myslím, že právě typologie tohohle hráče nám tam chyběla. Dneska ukázal proč, nejenže sbíral velmi dobře druhý míč, byl hodně agresivní souboj, měl podle mě velkým procento i vyhraných soubojů, ale zároveň byl velmi aktivní v nabídce a kvalitní v tom přechodu, takže musím říct, že dneska velmi dobrý návrat kapitána. Tak, nyní prostor pro dotazy. Tomáš Měr. Řekl, ale přece jenom byla to ta cesta, ty standardky, protože jste tam nepřehrávali, ale dávali jste měli standard, takže co dopředu jste. Tak je potřeba jako si říct, že nám vypadl jakoby Julius odháněl, ale jsou hráči, a teď nevím, z hlavy nevystřelím, na kolika gólech se podílá tady ta dvojice, ale jsou to rozdíloví hráči do té finální fáze, ty nemáte, takže už před zápasem bylo jasně, jsme si jasně řekli, že prostě tenhle ten zápas je v tuhle chvíli pro nás extrémně důležitý a ono pak rozhodují maličkosti, rozhodují právě ty standardky, nebo bych řekl taková důslednost zápasová, což jsme neměli v těch předchozích dvou zápasech, to je potřeba si říct. A je potřeba taky uznat kvalitu soupeře, protože Boleslav prostě fakt jako dneska disponuje kvalitou hráčskou, individuální, takže je to nepříjemný, mu to ukázalo to v tom průběhu toho letošního ročníku. Takže ano, byla to i jedna z věcí, na kterou jsme si speciálně teďka zaměřovali a byly to právě standardky a taková, bych řekl, kvalita v přechodu, určitá míra možná větší jednoduchosti, ale zároveň nebezpečnosti. Co je cvičený signál? Jako při jejich vítězství, jestli to je správná reakce po Baníku, ale přiznejte, měl jste obavy, když byli dva nejlepší střelci týmu, jak se s nimi pořádá? Tak ono, takové to slovo obavy nemám rád, jako myslím si, že to sem nepatří. Samozřejmě máte respekt k tomu soupeři a vnímáte tu sílu a zároveň jste si vědom toho, že vám prostě chybí fakt extrémně dva velmi kvalitní hráči. Takže spíš jsme si říkali, kudy najdeme tu cestu, tak aby jsme tohleto utkání zvládli, protože pro mě osobně nebo respektive pro nás jako pro tým si myslím, že to je byla určitá křižovatka toho, jako kam dál se zase budou ty naše ambice ubírat. A bylo by to už dneska třetí utkání, kdybychom ho nezvládli v řadě, takže i pro takovou tu psychiku před reprepauzou by to vůbec nebylo příjemné. Takže určitě jsme to z toho měli jako, snažili jsme se co nejvíc tlačit na to, jestli se nám aspoň jeden z těch dvou hráčů vrátí, ale dá se říct, že vlastně už od středy, od čtvrtka jsme si byli vědomi toho, že když zkusili třeba nějakou část, tak bylo jasný, že to nezvládnou.
A takže jsme spíš jako přemýšleli nad tím, tam došlo i k té změně vlastně toho herního systému, když jsme přešli zase zpátky na 300 pery, chtěli jsme být hodně aktivní a zajištěný právě dole. Jako už jak jsem řekl na začátku, právě pro tu typologii hráčů soupeře a to myslím si, že ten záměr se nám podařil. A byl si včas si to na hrotu odpracovali, když moc nebezpečně nebylo, tak ty míče udržel, bylo tam i vyloučení po někde spokojený do výkonu. Naprosto souhlasím. Jako, no, není to vůbec jednoduchá situace. Dneska vemte si, že já nevím, 14 dní zpátky je to útočník číslo 3-4, dneska tam má do toho vlíz do toho zápasu a teď ukázat tu kvalitu. Jo, já jsem tady v tom duchu i s ním před zápasem mluvil, protože někdy ten život a, nebo ten samotný fotbal vám nabízí, otvírá neuvěřitelné možnosti, neuvěřitelné příběhy. A říkám, může to být třeba jeden z nich, ale musíš tomu jít naproti. A prostě potřebujeme po tobě efektivitu. To znamená, potřebujeme uhrávat ty balony. Když se o tebe opřeme, potřebujeme, abys byl hodně přesný tady v tom, což v některých zápasech prostě nebylo a myslím si, že dneska na něm od první minuty bylo vidět velká koncentrace. Uhrával ty balony, prostě pomáhal nám v tom, vlastně byl u prvního gólu, tuším, že tam, kdy tam udržel právě ten balon pro Zorviho. Dobrý balon za obranu, takže jako spokojenost odevzdal, co vlastně dneska bych řekl, co v něm bylo, tak to odevzdal. Ještě k němu mi se přípravě hodně líbil, čekal jsem, že budete šanci třeba dostávat víc. Jak jsi pak třeba propadl na tu třetí pozici, čtvrtou pozici? Šel paně dolů potom? Tak jsou to věci, které někdy v tom... No tak jako samozřejmě tam byly nějaké tam i zdravotní důvody, ale dneska bych řekl, že jde o to, jako, že máte nároky na toho hráče určitý ve všech aspektech. A řekl bych, že Ziv tam v určitých aspektech prostě slevil. Takže je na něj velký tlak na to, když si vybavím, jakým způsobem třeba nastoupil hned první zápas na Spartě, dostřídal, teď ještě zpětně taková jako jo. Takže je potřeba, řekli jsme si jasně, Ziv musíme se vydat trošku jinou cestou, prostě ano, příprava je jedno, mistráky jsou druhá, zase druhá věc daleko náročnější a my tě potřebujeme prostě mít jakoby typologicky líp připravenýho, to znamená, jsou tam nějaké úpravy, jako co se týče přípravy toho hráče, co se týče životosprávy a chceme ho dostat na určitou úroveň, tak aby měl větší platnost, větší přínos. Nebyl věčně náhradníkem, ale tlačil na tu pozici číslo jedna, myslím si, že to je naprosto zásadní, aby jako to myšlení jeho se změnilo a nastavilo se na tu absolutní míru profesionality. Po Vaníku jste vyčítal týmu, že nedělá takový ty taktický fauly, že tam úplně včas, tak dneska bych řekl, že jste byli hodně nedoraz a ty fauly tam přicházely na půlce za času, asi to byl záměr nějaký, asi to přišlo i s příchodem Radima Brightel. Souhlasím, no. Je to velký rozdíl, prostě říkám, já jako určitě si myslím, že co se týče nějaké četnosti faulu, tak nejsme nějaký mužstvo, který by bylo zákeřný, nebo který by nazbíralo obrovský množství počtu faulů, ale pak jsou fauly, které jsou prostě taktického charakteru a ten prostě, tak říkajíc, udělat musíte a my jsme je nedělali a byl to samozřejmě jeden z modelů prostě i té přípravy nebo toho vyhodnocení toho posledního utkání a kluci to vzali velmi dobře, prostě faulovali v prostorech, které nebyly pro nás nebezpečný, v případě, že tam byla nějaká možnost toho přečíslení soupeřem, takže za mě dneska i Vodiora chvátala tady v tom jako velký posun, prostě ta míra agresivity je dneska obrovsky důležitá, ale zase je to situace od situace, tak nechceme být určitě mužstvo, který to prostě bude kopat jako elektrika a bude faulovat ve všech prostorech na hřišti. Tak dneska ty poslední zprávy, které jsme dostali vlastně během včerejška nebo dneška, tak ta situace, ten aktuální stav jejich není špatný. Tam není o situaci, kdyby ještě měli nějaké bolesti nebo nějaké problémy. Samozřejmě spíše to otázka o chráň ty hráče, protože tam byly ten svalový problém se jakoby obnovil, takže mu dát větší čas tomu svalu na to, aby se to prohojilo, aby zregeneroval. Teď je ve stavu, řekněme, že je týden po zápase a potřebuje ten sval nějakých 14 dní na to, aby byl nějakým způsobem připravený a zase v nějakým optimálním stavu. U Honzy Odháněla tam to byla bolestivý jakoby zranění v oblasti bederní páteře, kdy vlastně úpon těch bederních svalů vlastně dostal kolenem od poza, kvůli kterým pak střídal i v tom předchozím zápase, tak tam ho to limituje hlavně z důvodu jako pohyblivosti, velmi bolestivý ve smyslu toho, že ty úpony prostě byly, bych řekl, narušený a je to u něho, bavíme se zase řádově, vždycky to potřebuje tak těch 14 dní, takže já věřím tomu, že teďka v průběhu toho prvního týdne repre pauzy, že se dají do pořádku a že by měli být od toho příštího týdne vlastně už normálně v režimu. Dobrý den, určitě by se nemělo zapomínat na Tomáše Digaňu, tak říkáte na jeho výkon. Byl výborný.
No, jestliže se bavíme o tom, že potřebujete do každého zápasu, aby ten gólman prostě, neznám zápas, jako kdy i mužstvo, který relativně, když to řeknu, jako dominuje, tak zároveň potřebuje prostě nějaký zákrok. A dneska to nebylo, jako tím neříkám, že jsme byli dneska dominantní, ale potřebujete v tom zápase, aby vám ten brankář prostě pomohl v některých situacích, protože ten standard dneska ty gólmani zvládnou a rozhoduje právě pak o té kvalitě brankaře. Za mě rozhoduje to, jak se vypořádají s těma těžkýma situacemi. A myslím si, že Tomáš tam měl dneska dvě, tři situace náročně, zvládl je bravurně, působil na mě klidně. Máme větší nároky na něho v rozehrávce, ale logicky v takovéhle typu zápasu asi nebude vymýšlet nic, takže tam si myslím, že je prostor pro to, aby jsme se posouvali v součinnosti s dalšíma hráčema, ale za mě dneska absolutorium zvládlo to utkání velmi dobře. Je to pro vás jednička? Vždycky se to řeší od zápasu k zápasu. Samozřejmě v tuto chvíli obhájil tu pozici, kterou dneska dostal, a musíme se o tom v tom kontextu bavit. Tam je ještě důležité, že ty zákroky přišly za stavu 0-0, ne za stavu třeba 4-3-0, ale je to možná i rozdíl, když si podíváme ten zápas s Baníkem, že tam vlastně ty první dvě situace v rankách nezvládal. Tady ten příspěvek tomu týmu byl v tomhle asi důležitý. Jo, tak prostě zajistitelnost brankáře je velmi složitá na hřišti, téměř nulová, tak říkám, když udělá kdokoliv jiný na hřišti ztrátu nebo chybu, tak ji můžete nějak eliminovat. Jo, já to prostě nechtěl jakoby brát Macík dneska dole, odstavený, a ne, prostě ten golman nám pomohl v minulosti, prostě ten brankář má svoji kvalitu, nevyšel mu jeden zápas, dva zápasy, měl tam nějaké pochybení, prostě OK, prostě dostal dneska, byl vyloučený, dostal příležitost další brankář, ukázal sílu, prostě je potřeba tady s tou informací pracovat a pracovat i na tom, aby Máca šel nahoru, a prostě jde mi o to, aby tady byla konkurence, dobrý brankáři to vás nutí, prostě pak je ty brankáře nutí prostě pracovat na maximum, a prostě kdo si o to řekne, tak prostě tam bude v té bráně. Od začátku nastoupil s váma, potom se přidali Fiala a Dele, ti hráči z Bčka. Vy dneska jenom jako záskok za ty zranění, nebo počítáte s mojím nastřelkou? Tak takhle daleko ještě nejsme, že bychom si dneska řekli přesně, jako to bude určitě otázkou nějakého zítřejšího tréninku a nějakých debat. Nicméně samozřejmě tak z části je to vynucená věc. Jo. My jsme viděli, že Spáča nemohl nastoupit, řeknu to na rovinu, měl 4 žluté karty vlastně v soutěži druholigové, ale může nastoupit v profesionální soutěži nebo v lize. Takže proto jsme chtěli, aby jsme tady měli to hráč navíc. A Fidži byl jasná volba. V tuhle tu chvíli jsme neměli. Má jste mimo Honza Odháněl, který by mohl alternovat do hrotové pozice, Lukáš Juliš, Denis Kramář, 3 hrotoví hráči, takže nějaký záskok, tam už bychom museli hodně vařit z vody. Takže Honza Fiala, byla to jednak to bylo na základě toho, jakou výkonnost ukazuje v posledních zápasech ve druhé lize, a jednak to byla otázka samozřejmě postová, takže tady to bylo jasný, Spáča, to jsem komentoval, a ještě tam bylo jméno nějaký? Tak Dele je normálně součástí A týmu, samozřejmě se dneska při té konkurenci, která tam je, tak se tolik na hřiště nedostává, ale prostě to bylo normální rozhodnutí nebo standardní rozhodnutí, který děláme. Stoprocentně vždycky, i když teď nevím, za stavu 3-0 bylo to vyloučení, tak si, myslím si, že by žádným, jsem přesvědčený o tom, že by už nějakému žádný dramatizaci nedošlo, ale pomůže to tomu týmu, to vždycky se to uvolní, jako ty hráči najednou vidí, že ten soupeř je o jednoho míň, líp drží balon a i jako mají větší, mentálně bych řekl, jako větší sílu na to, že už to dohrajou, a tam už bych řekl, že se to evidentně to utkání dohrávalo. Jako velký herní progres v celé sezóně dělá Ondra Zmrzlý, 3+3, dneska 1+1, tak co se u něho změnilo, že najednou bych řekl, šlo hodně výrazně nahoru, protože třeba minulý sezóna? No, já bych řekl, že ten hráč dozrál. Dneska je jednoznačnou oporou té obrané řady, je nebezpečný, je sebevědomý, což mu v minulosti kolikrát chybělo, je efektivní v těch situacích, není to hra na náhodu, jsou to chtěné věci, prostě za mě ten hráč prostě potřeboval nějaký čas a dneska patří k plířům té obrané čtveřice. Ještě jsem to úplně, je pro vás jako by víc lepší na ten kraj, kde on přeci má ten fyzický fond a hodně jezdí, nebo je prostě. Kdybyste se zeptali jeho, tak má jasnou volbu určitě, tak řekne, že z té čtyřky se určitě cítí líp, ale my jsme dneska měli ten záměr, jak jsem ho tady nastínil, určitě to máme jako volbu, kluci to mají zvládnutý, i tu hru ze tří, ta přednost jeho levé nohy do té obrané trojice je obrovská, takže
Takže Prám to skýtá větší možnosti. Já bych řekl, že i on vnitřně je s tím stotožněný, on je v pohodě, tady to už není jako situace před rokem, kdyby jsme, jako jsme ho tam trošku roubovali malinko jakoby na sílu, tak tam se trošku poddal, nebo nebyl takový nepoddajný, ale teď už to vnímá jako, a myslím si, že to je taky zase známka té vyspělosti toho hráče, že je si schopen, jestli vědom toho, že tu roli zvládne, byť se třeba cítí jakoby na tom kraji líp, takže za nás je to alternace do obou těch pozic, i když byť on se cítí možná líp úplně v té krajní. Mluvil jsem tady o útočnících, ze scény zmizel Moritala, takže co jsi... Zdravotní problémy měl vlastně jak v tom, já nevím, 14 dní zpátky, tak teďka celý týden bez tréninku, takže nějakým způsobem jsme se snažili ho zaradit do toho tréninkového procesu B týmu, tak aby se malinko oživil, aby zpátky naskočil zase. Uvidíme, teď nevím, tu poločasovou informaci, myslím, že Bečko prohrál výrazně 3-0, takže jestli dostane nějaký prostor dneska, vrací se nám, když vás ještě předběhnu, Vojta Křišťál dneska vlastně odjel do Táborska s tím, že, jako se záměrem, aby vlastně naskočil na nějakou část toho utkání, aby znova se už pomaličku vracel do toho zápasového režimu, takže to jsou pozitivní zprávy, ale nicméně v té hrotové pozici v tuhle tu chvíli problém máme, ale já věřím, za 14 dní bude vyřešený. Tak říkám, Pospa, jako, já bych to nechtěl teďka jakoby srovnávat, prostě snažili jsme se dneska typologicky vybrat hráče, který nám budou sedět do toho způsobu hry, víme, že Pospa z té desítky úplně, jakoby to není pro něho, jako není mu to úplně vlastní, že to je víc jakoby přirozenější právě Filipovi a hlavně Filip si to obhájil v těch minulých zápasech, dlouhou dobu čekal na tu šanci, vystál si ji, jo, nebylo to pro něho jednoduchý, dneska ukazuje prostě, že má přínos pro to mužstvo, zase říkám, je sebevědomý, má čísla, měl na Bohemce vlastně branku, je u asistencí je u nebezpečných okamžiků, takže evidentně prostě sázíme na hráče, který aktuálně prostě v tu chvíli nám pasují líp do toho způsobu, který chceme aplikovat, nebo případně mají prostě lepší, jsou v lepším rozpoložení. Jo? To, že to třeba za 14 dní, za 3 týdny zase bude Pospa, uvidíme, prostě ty kluci pracují dobře a je to v tuhle tu chvíli jenom volba toho hráče. Tak ještě nějaký dotaz, pan Piliš. No, tak ten je na tom nejhůř. No. Denis má vlastně, jako bych řekl, velmi, velmi silný výhon kotníku s tím, že až v tom příštím týdnu, až minimálně svým odstupem toho jednoho týdne od toho zranění, bude absolvovat další vyšetření, až ustoupí ten otok, ale ty prvotní vyhlídky nejsou úplně ideální. To znamená, pokud tam se potvrdí, že by tam došlo k přetrhání vazu, tak je to prostě, řekněme, řádově 6 až 8 týdnů dneska mu dána doba léčby. Což samozřejmě tady u tohohle kluka, který začal naskakovat a potřeboval právě v tuhle chvíli pravidelně trénovat a pravidelně hrát, tak je to komplikace, ale bohužel někdy takovýhle stavy fotbal přináší. Ještě to máš nějaký? Na školu, každý čeká, že postoupíte. Co? No? Já bych vám ukázal jako z minulého kola Molka po 3-4 ligový týmy, u kterých každý předpokládal a hráli i proti divizním týmům. Samozřejmě, tak je to prostě to, tady ty zápasy jsou fakt jako enormně složitý na hlavu hráčů. To jako není o to ukázat tu kvalitu, ale zvládnout to mentálně. Taková ta určitá míra podcenění tady v těch zápasech dochází, byť apelujete vždycky na ty hráče, na tu maximální soustředěnost a naopak u toho druhého týmu vždycky ta absolutní jako motivace tam je. Takže nic jiného nás nečeká v tu středu, ale naším cílem je jednoznačně prostě to utkání zvládnout a postoupit, takže nikdo nemůže očekávat, že dneska uděláme to, že bychom 10 lidí vyměnili a hráli to s nějakou záložní sestavou. Je tam reprepauza, záměrně jsme si to posouvali, díky bohu, protože jinak by se to odehrávalo vlastně v situaci, kdy jsme ještě byli možná bez dalších hráčů i bez Radima, takže máme nějakou volbu a já věřím, že vybereme takovou sestavu, která postoupí. Tak poslední. Já jsem po dlouhý době spokojený, že pokud bychom zvládli a postoupili další kola, že budeme hrát doma, to tam si nevybíráte. Tam je teď poslední 16, pak týmu, vyberte si tam, jako samozřejmě můžete jet ven, můžete, hrajete doma. Já jsem říkal, pro nás je důležitý, aby jsme hráli doma. Myslím si, že pokud budeme kompletně zdraví, tak jsme v situaci, že se tady nemusíme bát nikoho a můžeme si to rozdat s kýmkoliv.